Ahoj, tady Korejmach a pro pátý vlogmas pro vás mám ukázku mých vánočních karet, nebo vánočních karet, které ráda používám o Vánocích a v době kolem julu a podobně. A tyto karty si myslím, že vyšly v roce 2009, já jsem je dostala od mamky a jsou to karty od Kofoly, takže nevím, jak moc se dají ještě sehnat, možná někde na Aukru a nebo v nějakém antikvariátě případně možná. Ale určitě můžete použít nějaké svoje osobní vánoční karty, pokud se vám podaří na něco takového narazit, anebo jednoduché vykládačky, třeba spíš než tarot pro toto období. Spíš takové ty tradiční karty, ve kterých můžete najít odraz různých právě kulturních tradic a pověr a tak podobně. A takže přesně tomu odpovídají právě tyto karty, které mají tady na obalu napsáno. Kdo chce vědět, co ho čeká a má oči otevřené, tomu karty od Kofoly vyjeví vše do písmene. A uvnitř je určitý počet karet, nevím přesně kolik, mají takovouhle krásnou zadní stranu a je k ním ještě rukověď ke čtení karet. Vždycky je takhle kočička a zezadu je kočička zezadu. A ukážu vám jenom pár z těch karet, jelikož jsem se rozhodla, že některé další z nich budou součástí dalších videí, ve kterých chci mluvit o některých tradicích, jak už jste viděli včera s Barborkou. Takže tady mám třeba křtiny, věrnost, hojnost, bohatství, změna, nevěsta, bezpečí, přátelství, host a tajná láska. Takže tohle to jsou karty, které neuvidíte v těch ostatních dílech. Ty zbylé jsem se rozhodla, že něco o nich povím, jako o tradicích, které jsem třeba někdy v životě slavila s rodinou a které byly součástí té naší domácí kultury a těch našich domácích pověr. A budu se těšit zase zítra.